Dobrý den, dámy a pánové. Další video. A zase dál pošuci chyběj. Ne, prostě. Já jsem nahoře jezdím každý 14 dní. Každý 14 dní tady máme hotel přívědce, motorest a Johnny Bar. A jsem to zase jenom sám. No, já jsem tady zase jenom já pošlu. Protože on je samozřejmě ty videa neumí natáčet. No, ty dva pošluci. Neví, jak se to dává na YouTube. Prostě neví, jak to zrežírovat. Neví, co točit. Nemůžou si na to udělat čas. Starostliví lidi. A já, Matěj, jsem se aspoň přivedl speciálního hosta. Robíka Friedricha. Tady ho máte v plný parádě. Jak vidíte, tak už máme celkem i docela víc videí na YouTube. Taky až se vrátím domů z hor, jako, a zase bude za 14 dní, tak to domů samozřejmě na YouTube. A jako, to budeme asi vystřihnout. Tak to dám na YouTube, ale v 8 to možná dám na YouTube, možná zítra. Ale dám to tam. Takže, jde se na věc. Konec úvodních keců. Teďka tady máme Robíka Friedricha. Hrabu. Tady teďka zkoušíme trixy na kole. Máme kolo zase. Tady to jeskyni jsme zničili. S mým bráchou, už tady ničíme. Ne, jenom jako, bylo to asi pocať. A teď jsem to tak zničil, jo. Tak, tady ho máte, tak co, jdeš? Doufám. Jak vidíte, je to profík. Máme ještě 2 minuty. A zpátečka, no jasný. Jak jste viděli, tak si v minulém videu si dal pěkně na hubu. Prej jsem mu roztrhl kouhle. Jako to, nemyslel to doslova. A která tady ho mám v plný parádě. Vysoko. 4 metry. A tamto mimochodem, jak jsme si žili, to bylo 4,5. To bylo 4,5 metru, dámy a pánové, 4,5, tam to bylo 4,5 metru. Ale jak vidíte, tak jsme v jiných kolisách. Tak tady ho máme. Počkej, už si lepší polohy, tady tam je sluníčko. To je moc stínovaný. A jsme dole. Je dole. Máme ještě minutu. Tady ho máme. A vyjel tento. Vidíte, tady ten elektrický drát. Počkej, ten takhle vede až sem. On se může teďka dotknout. Ale já si to nebude zkoušet, protože tady možná nemohu umřít. Takže tady křesí toto nebo toto? No, tak to si dám třeba tady. Tady to? Dobrá, tady jsme se připravili. Počkej, dojdu pro úpravovák. A trochu doškrabu tu cestičku. Lekárničku to jsme potřebovali tam, vole. Tady to už jsme přece sjížděli. Tady to už jsme sjížděli. Počkej, tak já to trošku poupravím. To pauznu. Ne, já jsem zase někam jinam. Teďka vám ukážu. Možná jsem myslel, že tam to výška nebyla. Ale to jste se mýlili. Ale toto samozřejmě sjíždět nebude. Ale víš, že jo, to zkusíme. Kurva, pořád.
Čo?